práci v naší škole jsem se dostala docela zajímavým způsobem. Pracovala jsem před nástupem do naší školy v IKEMu, kde jsem pracovala v té experimentální části u pokusných zvířat. Zvířata mě provázejí od dětství, takže opravdu láska k přírodě, láska ke zvířatům. Nejtěžší je skloubit to všechno dohromady. Skloubit dohromady práci s těma dětma, která člověka naplňuje, jít vlastně tou cestou, aby člověk každému tomu dítěti tu výuku nějakým způsobem individualizoval, přizpůsobil, zaměřil tu výuku prostě cíleně, všímal si věcí, které to konkrétní dítě potřebuje. Zaměřuju se i ve své výuce převážně na to, co tu můžeme potkat, a úplně tu, tomu dávám přednost, aby teda ty žáci poznali jak, jak ty rostliny, tak ty živočichy, které máme tady v okolí, třeba v okolí naší školy, v okolí svého bydliště. Chovatelský kroužek, vlastně to byla iniciativa mý kamarádky, kdy já ještě předtím jsem stříhala psy a dost mi vadilo, jak se lidi chovají ke zvířatům. Nejvíc mě, jako musím říct, že jako vlastně toho vedení toho chovatelského kroužku mě naplňuje a baví. Vzhledem k tomu, že můžeme tady propojit vlastně jednak to neformální vzdělávání s tím formálním. A v podstatě je to takový, já bych řekla, takový ten střípek, protože dostanete ti děti s tím zájmem. Všechny ty zvířata, nebo valná část těch zvířat se k nám dostala, takže je někdo odložil, že je někdo nechtěl. Nebo dokonce tady máme pár trnorepů, který byl zabavený pašrákům a my jsme, nebo já jsem je dostala darem od Ministerstva životního prostředí. Takže spousta zvířat je tady s příběhem. Tak dostanou úplně ty nejzákladnější informace o těch zvířatech. To je v podstatě základ, co ty děti musí nebo měly by vědět. A naučí se, krom těch teoretických znalostí, se naučí všechno v praxi. Takže to, že ty zvířata teda se zapojou a začlenujou do normální běžné výuky, je prostě obrovský bonus toho. Amoscast. Další díl už ve středu 7. února ve 12 hodin.